Loňský vítěz a zároveň vedoucí pilot poháru 2+, Roman Odložilík, vedle kterého netradičně by po této soutěži mohl být už jistým mistrem, vítězem poháru 2+, takže... vteřiny. Nicméně, přátelé, teďka to chce nějaký potlesk, připravte si ruce, nohy, protože tady máme absolutní vítěze Futures Comproduct Rally Morava. Máme tady Romana Odložilíka a Petra Černohorského. Roman Odložilík, specialista na soutěže v okolí Šternberka a Jeseníku. Ono se to skoro snad ani nedá spočítat, kolikrát tady vyhrál. Ještě pod starým názvem Rally Jeseníky to bylo snad 4x. Roman Odložilík si tím potvrdil celoroční zlato v poháru 2+, v mistrovství jednodenních automobilových soutěží. Takže první známý šampion v rámci seriálu jednodenních automobilových soutěží. Je potřeba mu k tomu pogratulovat. Roman Odložilík, to je takový český specialista na sprinty. Tak jak se ti dneska tady na štémberských RZA, jak se ti jelo? Jelo se nám dobře, tratě byly takový nějaký podobný, jak tady jsou každý rok, ale bylo to náročnější tím, že to tím počasím zmuklo to trošku a byla zima, takže to opravdu ráno velice klouzalo. A my jsme začali tak nějak v klidu a tak ten klid jsme se drželi i dobře poslední RZT, kde se nějaká chyby asi udělal. A tentokrát to bylo opravdu ze štěstí.
Takže to byly absolutní vítězové a teďka pojďme na posádku, která skončila v konečných výsledcích celkově třetí.